Můžete si pro ty odvážnější z vás zkusit doma třeba taky trochu akrobacie. Pozor na přílišné škubnutí, abyste dětem nějakým způsobem nepoškodili ramenní klouby, ale jinak je to velká zábava a rodiče si dávají pozor na rovné záda. Taháme potom nahoru. Hned vám ukážeme jak. Dítko si stoupne před vás, mírný stoj rozkročný, tak a dávám mezi nohama vám podá ruce. 3, 2, 1, teď taháte nahoru a prcek stojí. Zkusíme ještě jednou. Tak, pojď, mírný stoj rozkročný. 3, 2, 1, teď a stojí. I na druhou stranu, jasně, tak to zkusíme na druhou. Mírný stoj rozkročí. Super, připravena. 3, 2, 1, hop. Dobrý. Super, dobrý, všechno fajn. A druhá věc, co můžete zkusit. Co můžete zkusit. Dítě se předkloní před váma. Vezmeme ho takovým hákem na podbřišku a druhá ruka je takhle na hlavičku, aby se, nedej bože, nikde nepraštilo. Úplně jednoduchý, dostanete ho až nad sebe nahoru. 3, 2, 1, hop, roztáhnu. Tak, super. A zase dolů. A zase ruka na hlavu. Všechno fajn. Tohle...